Připravila jsem proslov, ani jsem nestlačila tlačítko, ale jak víte, já jsem studovala v Praze a studovala jsem na FAMU zrovna v těchto letech, v této době, kterou popisuje scénář Štěpana. Byla jsem dost angažovaná nejenom do reality, ale i do studentského hnutí a v zápětí jsem taky měla určité problémy, ostala jsem ve vězení. A některé účastníky těchto událostí jsem osobně dobře znala a pro mě, byla jsem velmi mladá a tyhle události byly takovou jaksi iniciační zkušeností politickou, společenskou a lidskou a zanechalo to velmi jako takové hluboké stopy a určitým způsobem nasměřilo pak můj zájem o svět a to, co si o světě a o lidech myslím. Takže v okamžiku, když Tomáš, Pavla Kubečková a Štěpán poslali mi scénář prvního dílu, nebo to bylo v podstatě to byl trochu jiný scénář ještě, a v každém případě poslali mi látku, která se mi zdala velmi zajímavá, velmi pravdivá, velmi citlivě pojednaná a zároveň vzrušující, tak jsem to přijala jako takový druh jako výzvy, že někdo prostě, že nějak osud zaklepal na mé dveře a že měla bych se vrátit k tomu, co bylo pro mě důležité a co třeba budu pomoct pojednat způsobem, který bude zajímavý pro české publikum, ale taky pro publikum jiných zemí. A že tenhle příběh a tahle zkušenost, specificky česká, ale zároveň univerzální, mi pomůže se vrátit k určitým okamžikům, ale taky k určitým konkluzím, které jsem mohla udělat během mého života a během mé tvorby. Takže ten návrat do Česka je pro mě takový dost neobvyklou cestou do minulosti, ale taky pokusem o aktualizaci toho, co se odehrálo kdysi a co myslím si furt je důležité pro dnešní společnost a pro dnešní diváky. Pak jsme spolupracovali na scénáři, scénář se vyvíjel. Myslím si, že je to velice zralá práce a že je to látka, která může umožnit velmi dobrý film. No a ještě k tomu se nám podařilo zhromaždit velmi takový talentovaný štáb spolupracovníků a myslím velmi talentovaný štáb herců, takže těším se prostě na to. Tak děkuji paní režisérce Holland. Štěpáne, to se asi docela dobře poslouchá. A mě by spíš zajímalo, vy jste ročník 1984, proč zrovna návrat do roku 1969 v období vlastně, o kterém generace z let 84 tak úplně tolik neví? Dobrý den. Já vlastně nedokážu úplně říct, co bylo úplně na začátku, jaké byly ty hlavní motivace, ale určitě jedna z těch nejdůležitějších pro mě byla fascinace tím činem, který na jedné straně mě dojímá hrozně a dojímá mě to jako čin takový výraz nesobecké lásky a na straně druhé se toho, co Jan udělal, vlastně děsím. A tady to napětí mezi tím dojetím a uznáním toho činu a zároveň tou hrůzou z toho, co třeba člověk dokáže udělat, aby něčeho dosáhl, tak tady to napětí pro mě bylo šíleně zajímavé a chtěl jsem zkoumat, co je zatím. Odhalit ten příběh vlastně za tím činem.
A zdálo se mně, že to není jenom čin, který se váže k minulosti, k historii, ale že to může být právě velice současné téma v té otázce, jak se třeba angažovat, do jaké míry se angažovat v tom, co je kolem nás, co vás třeba štve a chcete s tím něco udělat. Jan Palach se nebál, angažoval se a tohle mě přišlo inspirativní a říkal jsem si, nebo zdálo se mně, že má smysl právě o tomhle vyprávět dneska. Možná jednu věc, kterou si volná většina lidí bude myslet, že to je film o Janu Palachovi, ale ono to, nebo třídělná série o Janu Palachovi, ale ono to tak úplně nebude. Teď je otázka, o kom to vlastně je. To je otázka, ale já nevím, jestli na tu otázku mám odpovědět já, nebo je tady připravená například Terka Palachová, která by o tom pohovořila. Já myslím, že na to odpověď můžeš. Jo, můžu. Ne, to... Já jsem se zamýšlel nad tím, co vlastně na tom Palachově činu pro mě je nejdůležitější. A když jsem došel k tomu, že to může být právě tady ta osobní angažovanost člověka, tak jsem hledal způsob, jak to vyjádřit. A narazil jsem na příběh, který se začal odehrávat krátce po tom Janově činu, kdy v únoru roku 69 v médiích vystoupil komunistický poslanec Vilém Nový, který přišel s takovou teorií nesmyslnou, že vlastně to všechno bylo trošku jinak s Palachem, že se měl polít takzvaným studeným ohněm, který mu neměl způsobit žádné popálení, ale nějací jeho spolupracovníci skrytí mu ten studený oheň vyměnili za skutečný benzín, kvůli tomu Palach umřel. A že vlastně Palach spolupracoval se zahraniční rozvědkou a bylo to prostě takhle. A byl to samozřejmě naprostý nesmysl, všichni to věděli a většina lidí to přišla jenom mávnutím rukou. Nicméně Palachova maminka se rozhodla, že za tuhle věc bude toho poslance Nového žalovat, protože už jí vlastně nic jiného nezbývalo, než odkaz toho jejího syna. A snažila se najít advokáta, který by byl ochotný do toho sporu s ní jít, nemohla ho najít. Až potom narazila na advokátku Dagmar Burešovou, která se odhodlala, vstoupila do toho sporu, převzala to. A náš příběh vlastně vypráví příběh téhle statečné advokátky Dagmar Burešové, která svým způsobem vlastně pokračovala v tom, co udělal Jan. Přestože se mohla domnívat, že ten spor nevyhraje, věděla, že jí to určitě existenciálně ohrozí, i její nejbližší, tak se odhodlala do toho jít. A to je náš příběh. No. A sluší se dodat, že ten příběh, nebudu říkat, jak dopadl, ale v jednom směru to happy end byl, protože po roce 89 se Dagmar Burešová stala první ministryní spravedlnosti ve svobodném Československu. Takže tak vlastně ty dějiny takovýmhle způsobem obsaly takový jako zvláštní oblouk. Děkuju Štěpánovi. Tuto významnou postavu naší historie a odvážnou ženu stvární Táňa Pouhofová. Je to pro Táňu vlastně, řekněme, první velká historická postava, kterou stvárníte ať už pro televizi nebo pro film, je to tak? Ano. Ano. A teď, nebojíte se? Ono s těmi živými osobami je to vždycky složitý, ještě navíc ikonami. Ano, je to zložité, ale základ je nenechat se ani paralyzovat, ani traumatizovat. A nenechat se rozhodit ani takovýmito otázkami. A já se nesmírně těším, je to pro mě obrovská čest. A naozaj ta téma je výnimočná, ten scénář je výnimočný. Čiže já jsem prešťastná. A jsme na začátku vlastně, všechno nás to ještě len čaká, tak já se modlím a prosím, aby jsem nesklamala seba, aby jsem nesklamala tu vzácnu ženu, kterou mám možnost vlastně cez tento film hrát a prezentovat. A aby jsme naozaj tuto tému, teraz můžeme hovorit za svou generaci, protože jsem s hrůzou zjistila, když jsem o tom hovorila s několkými lidmi moje generace na Slovensku, že jsem se zo párkrát stretla s otázkou, kdo je Palach. Čiže myslím si, že je to nesmírně důležité a těším se. Teď možná trošku ošklivě ukradnu některému novináři otázku. Už jste se setkala s paní Dagmar Burešovou? Ještě nie, ale všechno je na dobré cestě a já velmi, velmi doufám, že se to podarí. Děkuju.
Petr Blažek, historik z Ústavu pro studium totalitních režimů. Nakolik Štěpán je přesný v tom, co napsal do scénáře? To je tradiční otázka pro historiky, když se točí hrané filmy. Myslím si, že ten scénář je výjimečný v tom, že ho vlastně psal člověk, který měl i historické školení. Štěpán je vlastně současně i historik filmu, byť se snaží od toho utéct, tak nedávno vydaná knížka to o normalizačním filmu, o počátcích normalizačního filmu ukazuje, že je to velice kvalitní historik, takže mě se s ním spolupracoval, to je silné slovo, já jsem spíš opravdu na konci k tomu scénáři dělal poznámky a snažil jsem se spíš vlastně trošku, řekl bych, vstupovat do nějakých takových vztahových věcí, které v tom filmu se objevují a které logicky samozřejmě u toho hraného filmu musí být dotažené více než u historické studie, ale jak řekl bych, že ten scénář se mi velice líbil, že ho považuji za velice kvalitní a vzhledem k tomu, že ten film má natáček a knížka ho volám, tak pevně věřím, že ten film bude ještě lepší než ten scénář, což už skoro není ani možné. No a teďko Tomáš Hrubý, producent z nadprodukce, vy vlastně už nějakou zkušenost, řekněme, s produkováním filmu máte, ale přece jenom, tohle je docela terzla ořech. No, my nemáme skoro žádnou zkušenost. Ale tak trošku jo. My jsme teďka vlastně doděláváme školu a trošku se tak jako jsme rádi, že HBO nám svěřilo takhle neuvěřitelnou zodpovědnost za gigantický projekt a pořád tomu nemůžeme věřit moc. Nicméně, my máme největší strach, ani ne tak vlastně z té jako výrobní části. Myslíme si, že to je ve skvělých rukou Honzy Bílka, výkonného producenta, který jde do toho se jima zkušenostma velkýma a myslíme si, že dělá skvělou práci. A nicméně my se bojíme o to, co snad nastane a co nastává u historických filmů. A to je, že historické filmy neuvěřitelným způsobem ovlivňují vnímání historie. A my jsme při psaní toho scénáře museli možná ještě víc než dbát na historické přesnosti, na to, jak vykreslíme ty jednotlivé postavy, které vlastně slouží jako jakási typologie. A já strašně doufám, že ten film bude i v tomhle tom věrný a přesný a autentický. A že se nedopustíme v tomhle smyslu zjednodušení. A že tu historii a tu normalizaci, ten 69., že budeme interpretovat přesně. Takže by to nemělo být černobílý, ale šedivý. No my jsme chtěli, aby to bylo černobílý doslova. Což zřejmě nebude nakonec, ale charakterově by to rozhodně mělo být šedivý, přesně tak. Dobře. Tereza Polachová má papír, na kterém ještě můžeme uvést, ze kterou můžeme uvést další obsazení, protože vedle Táně je vlastně velmi ráda, že se může opřít o další skvělé herce. Takže o koho? Tak mezi jinými uvidíte Karla Rodena, Vojtu Kotka, Igora Bareše, Ivana Trojana, Jarku Pokornou, Ondřeje Malého, Stanislava Zindulku, Alojze Švehlíka, Mirka Krobota a nesmím zapomenout na Táni Medveckou. A ještě si můžeme zmínit vlastně zbytek štábu. A pana Hubu. Ano. Toho už jsem řekla. A ještě zbytek štábu. Měl tady s námi být taky kamerman Martin Štrba, který se bohužel omlouvá. Ale ještě dále, ještě Honzu Bílka jsme zmínili. Pardon, jestli můžu, já za ten scénář bych hrozně moc chtěl poděkovat svým dvěma skvělým dramaturgyním, které jsem měl. Tady sedí paní Marcela Pětrmanová a je tady Iva Klestilová s náma. Já si myslím, že scénář vůbec bez dobrého dramaturga se nedá napsat. A je to věc, která se hrozně podceňuje v současném českém filmu. A já jsem moc rád, že jsem tu možnost spolupracovat s těmihle dvěmi skvělými dramaturgyněmi měl. A myslím, že to tomu scénáři hrozně moc pomohlo. Tak děkuju. Dobrý den, já bych měla stejnou otázku pro pana scénaristu a paní režisérku. Trochu obecnější, nedávno v Česku vznikla taková veřejná společenská diskuze, dost vyhrocená. Otevřel vlastně jeden z bratří Mašínů, který postavil činy Jana Palacha
vlastně konfrontoval s jejich ozbrojeným odporem a vlastně položil takovou obecnější otázku, zda má vůbec smysl gesto vzdoru, palachovské gesto vzdoru, zda není lepší se totalitě postavit ozbrojeným odporem. Tak mě zajímal váš osobní pohled na tenhle ten spor nebo na tuhle polemiku. Děkuji. Děkuji za ten dotaz. Můj názor je, že Palach přece nebyl oběť. Já s názorem pana Mašína nesouhlasím, protože si myslím, že Palach byl úplně stejný bojovník, jako byl on. Akorát ve chvíli, kdy bojujete, tak volíte prostředky, které jsou úměrné té situaci, ve které se nacházíte. Myslím, že pan Mašín v 50. letech volil zbraň, protože mu to přišlo úměrné situaci, a Palach volil jiný způsob. Nebyla to oběť, jeho cílem nebylo se zabít, ale prostě chtěl toho útočníka zranit. Ne zranit ho tím, že mu ublíží fyzicky, ale prostě použil prostředek, který v dané situaci mohl vést k něčemu pozitivnímu, mohl vést k výsledku. Takže pro mě Palach, když to řeknu hloupě, je voják, je bojovník. Není to sebevrah, není to oběť. Tak s panem Mašínem v tomhle jsem nesouhlasil a mám pocit, že já vlastně nevím, jestli je to důležité, je to prostě názor starého pána, který žije v Americe. Já myslím, že není tak důležité jako brát to jako bernou minci nebo se tím zabývat nějak hlouběji. Je to prostě názor člověka, jednoho z mnoha. Mně se to zdalo dost absurdní, upřímně řečeno, tenhle projev. A trošku pretensionálně takové jako srovnávání dvou činů, zvláště posuzování činu někoho jiného, někým, kdo taky kontroverzní, dá se říct, čin vykonal, no ale to už je otázka každého. Ale z hlediska takového obecnějšího je to trošičku tak, jakby říct, že Ježíš Kristus neměl smysl, jo? Že třeba Napoleon měl větší, víte, no tak, než upalil se Jan Palach, upalil se Polák Ryszard Siwiec. Bylo to v září 68. Petr Blažek napsal o tom knížku. A jedním z důvodů, proč ten muž se upalil na stadionu 20. desetiletí, kde se odehrávaly státní a stranické dožinky ve přítomnosti prvního tajemníka komunistické strany Polska. Jedním z důvodů byla polská intervence, polská účast v této akci státu Varšavské smlouvy v srpnu 68 v Československu. Takže není to tak, že národ polský se cítí zodpovědný za to, že se stalo. Všichni jsme byli v jednom koši a v podstatě v okamžiku, když jste, nemáte žádnou svobodu rozhodnutí, tak pak otázkou, jak ten národ reaguje, je míra protestu a několik dost významných protestů se v Polsku odehrálo. Takže určitým způsobem, neříkám, že to zmenšuje tou spolu zodpovědnost, ale určitým způsobem ukazuje, že většina, teda aspoň společenské elity byly vědomé toho, co to znamená a že byli tomu proti. Já jsem byla během intervence v Praze. No a taky jako Polka jsem měla takový pocit viny, moji kolegové a přátelé Češi a Slováci mě jako utěšovali a vypravili mi nějaké historky, že třeba nějaká část polské armády se chovala nějak správně a že pomohla nějakému rozhlasovi se. Myslím si, že to byly takové legendy spíš, protože když jste voják, tak jste voják a děláte, jaký máte rozkaz. Ale v každém případě dost rychle jsem pochopila, že to, co se stalo proti Československu a svobodě v Československu, to byl zásah na svobodu nás všech a že to v podstatě oběťmi není jenom Československo, ale všechny ty státy, kde ty takové nesmělé pokusy o nějaký odpor a svobodu přece v 68. roce byly viditelné a předtím taky. Takže neberu to jako národnostní problém. Myslím si, že to, co nás spojuje v té zkušenosti, to je ty léta toho reálného komunismu a toho podřízení Sovětskému svazu a že takhle zkušenost je nám společná, i když každý to prožíval trošičku jinak a mělo to trošku jiné barvy, ale že vyšli jsme z toho všichni s určitou traumou
s určitým pocitem viny, s takovým zniženým pocitem sebehodnoty. A myslím, že až teď pomalu, že to není náhoda, že jsem o touhle látku zaujala mladá generace, jako tady Štěpán Pavel, Tomáša a Pavla, protože oni jsou osvobozeni právě od toho resentimentu, který, myslím, ty generace předchozí dost silně poznamenal. Lech Valensa říkal, když v Polsku nastala svoboda, že on si myslí, že skutečná svoboda nastane, až když umře ta generace, která v té nesvobodě žila, jako Mojžíš, který vedl Židy z Egyptu 40 let, než došli k Palestině, protože chtěla, aby umřel poslední, který si pamatuje to otroctví. No, my žijeme dneska díl, takže to bude trvat asi nějakých 60-70 let, ale určitě teď cítím, že je takový jako generační zlom, že třeba právě mladí lidé a taky mladé obecenstvo, doufám, se podívají na ten příběh bez takových resentimentů, ze zvědavosti, aby uvidět nějakou pravdu své totožnosti. Kdo koho hraje? Jo. No tak, jak víte, Dagmar Burešovou hraje Tania, Libuše Palahovou hraje Jaroslava Pokorna, Jiřího Palaha Petr Stach. Major Dočekal, to je takový, je několik postav ještě pravdivých. To je Radim Bureš, to je Jan Budáš. A ostatní šachista Pachman, to je pan Jiří Babek. A ostatní postavy jsou víceméně kompilované. To znamená, jsou zkomponované z několika skutečných postav. A tyhle hraje právě Igor Bareš, Vojta Kotek, Karel Roden, Patrik Děrgel, Ivan Trojan a tak dále. Kdy se začne natáčet a kdy bude minisérie uvedena na HBO? Takže natáčet začneme začátkem března a datum premiéry ještě není úplně stanovený. Ale je to rok 2013. Já děkuji všem. Vaším jménem bych taky si dovolil popřát hodně štěstí paní režisérce Agněšce Roland, která za malou chvíli vlastně, nebo velmi brzo bude odlétat do Spojených států, do Los Angeles, kde v Kodak Theater bude přítomna předávání letošních Oscarů, kde je nominovan její film In Darkness. A vzhledem k tomu, že HBO přenáší celý ceremoniál živě z neděle na pondělí, tak my teda opravdu budeme pevně držet palce, až nám budou lupat klouby. Tak doufáme, že se to podaří. Gratulujeme a hodně štěstí. A děkujeme samozřejmě vám všem a všem tvůrcům, kteří budou pracovat na Hořícím keři, ještě jednou premiéra 2013. Díky. Naschledanou.